Pátý ročník akce s názvem Horní hrad pod palbou se odehrál v sobotu 24. října na Ostrovsku. Historie strážního hradu Hauenstein se začala psát od poloviny 12. století. Symbolické ukončení letošní kulturní sezóny touto akcí dalo návštěvníkům možnost se dozvědět více o historických palných zbraních. Odehrává se tady setkání mnoha šermířských skupin, ku příkladu Jednota Panská, Bohemika Sangvis, Darkness nebo Savioli, to je karlovarská skupina. Jsou to všechno naši přátelé a dvorní skupiny Horního hradu, kteří sebou přivezou veškeré dobové palné náčiní, dělá hákovnice, píšťaly, následně i bambitky a další ruční palné zbraně a předvádí je tady návštěvníkům samozřejmě s bohatým doprovodem, jak teda programovým, tak i naučeným. A kromě teda toho, že oni střílí, tak mají i návštěvníci možnost si mnohdy vystřelit a oskoušet si, jak to dřív bývalo. Naše skupina se jmenuje samozřejmě Darkness. My jako členové skupiny Darkness jsme jenom dva, ale nám to stačí, protože poněvadž není potřeba, aby nás bylo víc. Jezdíme tam, kde si nás prostě pozvou. Máme píšťaly, hákovnice, ručnice, máme houpnice a tarasnice. Všechno se snažíme dělat do doby nástupu středního prachu do Čech, to znamená 1380 a později trošičku. Na akci se představil v magickém vystoupení čaroděj Cave, milovník zejména plazů, hadů, štírů, netopírů, ale také šermíř, plivač i krotitel ohně. Poslední ohnivou tečku připravilo ohnivé divadlo Ignis. Horní hrad je sice podle počasí otevřen až do Vánoc, ale víkendovou akcí se zakončí programová část. Jinak letošní sezóna určitě proběhla velmi příjemně a přes návštěvnost opět zaznamenala posun dopředu. Nemáme teda ještě samozřejmě výsledné počty, ty budeme řešit až během listopadu a prosince, ale naše průměrná denní návštěvnost se určitě zvedla o takových 10-15%. Uskutečnili jsme řadu tradičních akcí jako Den sokolnictví, lovectví, dětské dny, řezbářská sympózia, mnoho nočních prohlídek, které jsou hodně u nás vyhledávány a taky jsme samozřejmě zrekonstruovali kus hradu. Hrad má i druhý prohlídkový okruh. Navazuje na to prohlídkový okruh naší botanickou zahradou a arboretem. To je tady dvouhektarový kopec, který se vypíná právě vedle hradu, dominuje mu kaple a je tady už desítky let opečovávaná a zpřístupněná zahrada rodiny Hejtíků, botanická zahrada a od loňského roku má i registraci v rámci Unie botanických zahrad a máme tady na 500 zajímavých a vzácných taxonů z celého světa svezených. I nadále budou mít zájemci, kteří přijedou na hrad, co zažít. Pořád nabízíme prohlídku celého areálu hradu, což je první prohlídkový okruh je hrad. Nabízíme 5 paláců, v nich řadu komnat v různém stupni obnovy a v nich jsou potom umístěné výstavy. Jsou to výstavy pohlednic, jsou to výstavy soch, plastik, grafik, maleb. Je to také komnata, která je věnována pověstem tady širšího okolí, včetně nějaké figurální stafáže. Je to světelkující sklepení pro děti, jsou to gotická sklepení, vyhlídková věž, kaple a spoustu ještě míst, které jsem nestačil zmínit. Takže máme co nabídnout během celého roku i bez toho, aniž by se něco na hradě konkrétně dělo. Na příští rok by rádi kromě běžných akcí na hradě zorganizovali také velkou napoleonskou bitvu, a to v srpnu. Hrad kromě kultury pořádá také nejrůznější zážitkové akce pro školáky, ale vítá i brigádníky, kteří pomáhají s obnovou. Podrobnosti můžete najít na stránkách www.hornihrad.cz.